Saint-Pierre. Nick Saint-Pierre v poslední minutě přidává! Tomáš Vlasák dává gol a kloní se před svým kotlem. 34 sekund před koncem normální hrací doby. Nick Saint-Pierre vypracoval pozici pro Tomáše Vlasáka. A ten znovu převážil misky na stranu hostů. A to je právě to, co jsme říkali, že je skvělé, že rozhodčí trošku...